to jako Sparta. Nakupuje mamka, potom nakupuje taťka. Moje ok jsou čísla, který platím DPHčka. Začal jsem za Cčko, ale teďka dominuju Ačko. Ty si nový auto nezapíšu jako náklad. Účetní si trhá vlastně, co jsem to zasl. Ty si Windows šaba, já zase big investor. Občas za prachy byt a občas za tu cenu vesta. Poslouchá to bratr a poslouchá to sestra. Zatímco dva holka jezdí šlopa někam do Německa. Ty si Windows šaba, já zase člepa. 4 na bytě, hlavně, že koupíš mokres.